Ahoj, já jsem Satík a dneska se koukneme na další návod. Dneska to bude takový univerzálnější, něco ve stylu, jak se dostat ze Silveru. Takže taková jedna z prvních věcí, abyste měli rozumný počítač, nebo aspoň ho nějak co nejlíp vyladěný. A nějaký rozumný periférie. Takže první věc, sluchátka, rozhodně nehrajte na bedínkách, protože z nich moc nepoznáte, odkud ten zvuk jde. Stačí i nějaký sluchátka za 300, třeba rozumný, třeba Zalman HPS 300. Ty jsem, vím, že jsem zkoušel, vím, že jsem s nima slyšel v CS-ku dobře, odkud jde zvuk. A stojí asi 300. Sice teda nevypadají moc pevně, ale prostě poznáte, odkud jde zvuk. Takže nějaký, případně samozřejmě můžete jakýkoliv sluchátka, ale abyste poznali ten zvuk, odkud jde, to je důležitý. Prostě já bych mohl střílet třeba skoro po slepu kolikrát, po zvuku jenom. Pak nějaká rozumná myš. Na DPI vůbec nezáleží, protože stejně většina hráčů hraje s DPI kolem 800, nebo těch 800 mívá nastavený. Z těch levnějších myší jsou dobrý třeba ty A4, těch Bloody. To jsem zkoušel, kámoš tím je taky v globálu, takže určitě to není špatná myš. Potom důležitá věc, velká podložka, nějaká rozumná. Určitě nehrajte bez podložky a nehrajte na malý podložce, protože budete potřebovat velkou tranízkou senzitivitu, takže potřebujete na to velkou podložku. Většina hráčů, nebo tak 50% profi hráčů hraje s podložkou SteelSeries Quick Plus, což je taková ta obří, černá, látková podložka. Ale samozřejmě stačí klidně nějaká levná napodobenina. Klávesnice to je úplně celkem fuk, prostě jenom aby fungovala, aby se nezasekávaly klávesy a podobně. Tak, potom monitor, ideálně nějaký víc herců než 60. Jo, nejlepší je nějaký ten 144 Hz nebo něco podobného, ale samozřejmě to je docela drahý, tyhle monitory třeba kolem 7000 to stojí, takže to je na vás, jestli do toho jste ochotní investovat. Pokud ne, tak aspoň můžete zkusit, jestli váš monitor nepodporuje přetaktování jakoby obnovací frekvence z těch 60 třeba na 70 nebo 75 Hz, nebo jestli to nepodporuje jako nativně prostě. Třeba kolikrát musíte snížit rozlišení, ale pak to podporuje. A ono těch 15 rozdíl jako ze 60 na 75, ono se to moc nezdá, ale je to docela taky znát už trochu. A důvod, proč jsou vlastně dobrý ty vysoký herce, mít hodně herců, není jakoby v tom, že vám to zlepší čas na reakci nebo něco takového, ale je to o tom, že ten pohyb na monitoru je plynulejší. Takže vy se jakoby ten váš, tomu vašemu mozku trvá o nějaký zlomek vteřiny míň, menší dobu, než se zorientujete, na co vlastně koukáte. Jo, takže hlavně na flickshoty to je dobrý, prostě prudký škuby myší, abyste trefili, tak tam to je hodně důležitý třeba. Nebo jako nejdůležitý, ale prostě pomůže vám to, že se vám střílí o trochu líp. Jo. Proč to nemá vliv na tu rychlost reakce? Protože ten rozdíl tam je nějakých 8 milisekund, jo? 60 oproti 144 Hz monitoru, tak to je nějakých asi 8 milisekund, tak když se tady pustím nějaký stránku, která měří rychlost reakce, tak vidíte, že tam budu mít kolem 200, se soustředím, no, 200 až 300. Jo, prostě kolem 250 milisekund. Běžně hráči mívají kolem 200, takový ty profi hráči třeba v tu chvíli, kdy jsou nabuzený, tak třeba i 180, já taky někdy dávám kolem 180, jako všech těch pět pokusů kolem z těch 190, 180. A teďka momentálně nejsem jakoby v tom soustředění, takže protože to vždycky chvilku trvá, než se dostanu do toho jakoby herního, jak to říct, prostě rozložení mysli. Další věc, FPS zobrazíte tak, že když si otevřete konzoli, tak net podtržítko graph, nevím, jestli to bude vidět teda, že v tomhle rozlišení net podtržítko graph mezera 1 a to vám pak ve hře bude zobrazovat FPS. Je dobrý, abyste měli ideálně aspoň kolem té stovky, protože ono, když tam je smoke, tak to klesá a podobně, takže hodí se mít víc. Když budete mít takový úplně ideální je zhruba dvojnásobek obnovovací frekvence vašeho monitoru, takže pokud máte 60 Hz monitor, tak aspoň 120 FPS. Když tak si můžete snížit detaily, že jo, a takovéhle věci, takže pokud máte malo FPS, tak prostě snížte si detaily.
Stíny bych nechal na high a ostatní snižoval, až pokud i se stínama máte pořád těch FPSek málo a se vším ostatním na low, tak můžete i ty stíny třeba sundat. Protože nejsou až tak důležitý. I když můžu vám někdy trošku pomoct. Takže projdeme teďka takový ty nějaký nejdůležitější nastavení, co byste určitě si na to, na co měl dát bacha. Určitě motion blur chcete mít vypnutý a wait for vertical sync, to chcete mít vypnutý, protože jinak vám bude opožděný ten obraz, takže a zamknu se vám FPS, takže prostě jakoby není to úplně ideální stav. Tak co dál? Poměr stran to je celkem fuk a rozlišení to prostě, co váš počítač zvládá, jo? Protože já hraju na tohle rozlišení úplně nějaký velký, protože mám na to velký monitor. A poměr stran, tam každý má nějaký svoje pro a proti. Když to máte jakoby 4:3, tak máte ořezaný kraj obrazu, takže tam něco nevidíte. A když to pak máte 4:3 a roztáhnete to na 16:9 monitoru, tak vlastně máte ten obraz roztažený. Takže jakoby zdánlivě se do nich, do soupeřů líp trefuje, ale zase když běžej, tak jakoby běžej rychleji, jo. Takže každý má své pro a proti. Tak, koukneme se na nastavení teda ovládání nejdřív. Raw input nebo přímý vstup, to byste měli mít zapnutý, protože pokud to máte vypnutý, tak vstup myši nejdřív zpracuje Windows a pak až se to pošle CSku. A když to máte zapnutý, tak to je prostě přímo CS, takže tam nejsou takové ty věci, protože třeba Windows tam někdy mají akceleraci defaultně zapnutou a podobné ptákoviny. A určitě tady chcete mít vypnutou akceleraci. Abyste pokaždý, když to myší škubnete, tak aby jakoby to, okolik se otočíte ve hře, bylo vždycky stejný. Protože jinak záleží i na tom, jak rychle se pohnete. Nejenom, nezáleží jenom na tom, jakou vzdálenost ujedete, ale i na tom, jak rychle, jo. Když máte zapnutou akceleraci, takže to doporučuji vypnutý. Většina hráčů to má vypnutý. Možná, že to nějaký exoti, co si na to zvykli, ale doporučuji to vypnout. Abyste prostě měli jakoby konzistentní ten pohyb myši, že vždycky záleží jenom na vzdálenosti a ne na rychlosti, jak škubnete. Tady asi není nic důležitýho dál. Zkouknu do seznamu, abych tady něco nevynechal. DPI myši, kolik mít nastavený, jsou myši, které mají třeba 10 000 DPI, ale z profi hráčů nikdo s ničím takovým nehraje, protože ty myši se pak chovají trochu jinak, jo. Když ve hře máte senzitivitu a pak máte nastavení citlivosti na myši. Když to jakoby vynásobíte ty dvě čísla mezi sebou, tak vám vyjde výsledná citlivost. Jo, takže třeba když budete mít 800 DPI a citlivost 1, tak máte 800 ten výsledek. Když máte tady senzitivitu třeba 5, a DPI třeba 1000, tak budete mít 5000 ten výsledek. A většina těch hráčů má násobek jakoby tady těch dvou čísel mezi 500 až 1500 zhruba. Jo, třeba já hraju na mouse sensitivity 1 a na myši mám nastavený 800 DPI na Razer Adder Chroma. Každá myš se může chovat trošku jinak, jakože když nastavíte stejný DPI, že prostě se nebude chovat úplně stejně jako jiná myš. A i to je jedna z věcí, proč lidi hrajou většinou na nízký DPI, protože na těch 800 vám stačí a druhá, ty myši pak jakoby nemají mezi sebou takový rozdíl, jo? Když se nastavíte prostě maximum na té myši, tak i když si tu senzitivitu pak strašně snížíte, tak aby to jako odpovídalo ta výsledná citlivost, tak prostě ta myš se chová jinak. Nevím, jak bych to popsal nějak, aby to bylo dobře pochopitelný. Prostě třeba, že když pohnu jenom malinko, tak... A asi to nedokážu vysvětlit teď, dobře. Jo, proč potřebujete nízkou citlivost v té hře? Protože vy potřebujete ve většině situací, míříte třeba jenom někde na dveře, nebo podobně, nebo na roh, a jenom potřebujete poposunout trochu tu myš, až tam vyběhne soupeř, abyste mu trefili hlavu, protože vy potřebujete trefit hlavu. A čím máte menší citlivost, tím máte citlivější tu ruku, jakoby. Tím líp přesnějíc můžete najet přesně na ten pixel, který potřebujete, protože potřebujete trefit tu malou hlavu. U těch AVPčkařů to není až tak důležitý, protože ty netrefují hlavu, ale tělo. Ale je dobrý to mít prostě co nejnižší, protože vy se nepotřebujete tak často otáčet dozad, to je prostě minimum případů, pokud hrajete na nějakým trochu ranku s týmem a tak, tak si skoro nepotřebujete otáčet, jo, takže ideální DPI kolem 800 a mouse sensitivity maximálně tak ty dva by bylo rozumný na 800 DPI. Auto pick up, to je kde? To je někde tady game settings. To mám poznamenaný, že to ať si vypnete rozhodně.
tady switch weapon on pick up. Takže když třeba máte v ruce pistolku a běžíte a pod váma leží AKčko, tak vám to automaticky hodí AKčko do ruky, když ho seberete. Což nechcete, že jo, pokud třeba se s někým střílíte někde. Protože než se vám to přehodí ta zbraň, tak prostě to je třeba vteřina, kvůli tomu umřete. Zaměřovač, ten podle mě, ten nebudu rozebírat, to prostě si nastavte, jak vám to vyhovuje. Třeba já mám rád tečku uprostřed, to mám statický křížek a uprostřed tečku, protože mám velký rozlišení, takže s tou tečkou můžu i na velkou dálku docela dobře s přesnýma zbraněma, třeba s AKčkem a podobnýma, dávat hlavy. Tak. Já to ještě prolítnu, jestli jsem něco, no, asi dobrý. A další věc, tu vezmu jen tak zevrubně, to jsou nákupy. A tam je ten problém, že ono to je strašně složitý, takže to strašně moc zjednoduším a někdy příště se tomu budu věnovat víc. První kolo pistolkový, kupujte vestu. Jo? Protože většina lidí v tom silveru se netrefuje do hlavy, ale jenom do těla, takže ta vesta vám hodně pomůže. A navíc ta vesta, jakoby, vy když dostanete hit, tak sebou strašně cuknete. Jo? Rozhodí se vám zaměřování. A když máte vestu, nebo pak tu helmu, a dostanete zásah, tak to s váma skoro vůbec necukne. Takže proto to je důležitý. Pokud pistolkový kolo vyhrajete, tak nekupujte hnedka AKčka, M4, pokud náhodou byste na to měli, tak vypa, ale kupte si spíš nějaký SMGčka. Jo? Protože pokud soupeř dostane nějakou tu vaši zbraň, tak má docela výhodu a vy pak ty další kola, když to byste to náhodou prohráli, tak máte docela problém. A vy nepotřebujete hnedka to druhý kolo, soupeř nebude mít na pořádný nákup, tak vy nepotřebujete hnedka na ně mít AKčka a podobně. Potom u těch nákupů je důležité sledovat finance a nákup spoluhráčů. Pokud spoluhráči mají všichni kolem, já nevím, 2,5 tisíce a vy máte 4,5 tisíce na to, abyste si koupili vestu AKčko, tak není to úplně ideální nápad, protože spoluhráči si nakoupit nemůžou. Takže vy budete mít, jeden člověk bude mít nákup a ostatní třeba ne, nebo budou mít jenom něco, nic moc. Samozřejmě pokud je nějaký potřeba poslední kola, potřebuje to vyhrát, tak nakoupíte, ale pokud je prostě někde v půlce nebo tak, tak se vyplatí jít to eko a nekupovat. Naučit se nakupovat rychle. Třeba když jsem hrál na nějakých smurfech, tak tam strašně často prostě na začátku kola, když nakupujete, tak máte na to asi 15 vteřin nebo 12, nebo nevím kolik to je teď z hlavy. Tak nakoupil jsem si, vyběhl jsem třeba na Dustu za teroristy, byl jsem v tunelech a koukám a dva nebo tři hráči ještě pořád stojí na respu a nakupujou, jo. Protože tam často ty lidi prostě, já nevím, co tam dělají. Asi se rozmýšlejí, co si nakupují, nebo jestli tam klikají po jednom ty granáty nějak. Takže třeba může být dobrý nápad si to nabindovat. Jo, prostě já tady zmáčknu na numerický klávesnici 1, 2, 3, 5, 6 a mám nakoupený kalacha, vestu a granáty. Když máte hodně peněz, dropujte spoluhráčům, protože sice vy nebudete mít jakoby tolik zásoby, ale vy nepotřebujete zásoby, vy potřebujete vyhrát kola, že jo, pokud chcete jako vyhrávat tu hru. Pokud ty spoluhráči teda nejsou nějaký úplně totální, fakt co netrefí nic, tak se vyplatí jim to koupit a oni v tom kole toho víc udělají, než když by měli třeba jenom tu pistolku nebo něco. Tak, teďka střelba. Jedna věc, úplně nejdůležitější v silveru, tak je nezmatkovat. Strašně moc silveru vidí soupeře, tak hnedka začne strašně zuřivě cukat myši a snažit se tam něco trefit nějak. Ne, vy nepotřebujete prostě začít tam šíleně cukat tou myši, ale prostě jenom v klidu zamířit na tu hlavu. Protože pokud máte tu malou citlivost, tak tam ani právě nebudete tou myši tak moc cukat a snáz ho trefíte. Jo? Takže hlavně v klidu, protože většina těch přestřelek v tady těch rankách, pokud nedostanete nějakou lucky hlavu hnedka z první, tak trvá třeba 3-4 vteřiny, takže vy když si to vlastně uvědomíte, tak máte spoustu času na to, abyste v klidu zamířili na hlavu, zmáčkli to a dali mu hlavu na jednu ránu, než tam prostě cukat a snažit se něco, nějak ho hitovat náhodně a stejně ho nezabít. Jo? Další věc teda snažit se trefovat hlavy s většinou zbraní, kromě toho AVPčka, tam to nemá moc význam, že protože tam stačí do těla. Snažit se moc nesprejovat. Naučit se sprejovat je docela těžký. Jsou na to mapy, takže můžete chodit se třeba učit spreje na mapách, ale s SMGčkama můžete sprejovat, protože ty na to jsou celkem dobrý. S ním můžete i běhat při střelbě.
protože ty nemají tak velký rozptyl. A prostě třeba s nějakým AKčkem, s tou M4 s tlumičem se ještě dá tak nějak sprejovat, tam má docela lehký sprej, to se můžete zkusit naučit. A třeba s AKčkem rozhodně se nesnažte sprejovat, protože nic netrefíte. A pokud jo, tak to byla jenom náhoda. Snažit se teda spíš tapovat, to znamená jednu ránu, nebo třeba po dvou ranách, nebo burstovat prostě 3, 4, 5 nábojů. Jo, maximálně, prostě takhle vystřelím a táhnu myš trochu dolů na těch 5 nábojů. Když vystřelím na 5 nábojů, tak počkám tak půl vteřiny, vteřinu, než se mi zase jakoby ten zaměřovač, jak to říct, prostě ten rozptyl, než se mi zmenší zase na to, abych něco trefil. Jo, nemá smysl prostě držet tam těch 20 nábojů v kuse s AKčkem a snažit se něco trefit, pokud nestojí ten hráč přímo u vás. Další věc, když běháte prostě po mapě, tak držet ten zaměřovač ve výšce hlavy. Strašně moc hráčů kouká někde do země s tím zaměřovačem nebo kamkoliv. Potřebujete mít ten zaměřovač už v té výšce hlavy, aby prostě když tam ten soupeř vyběhne, tak byste hnedka mohli střílet a dali mu hnedka hlavu. Ne, že prostě míříte někde do země a pak když zahlídnete soupeře, tak se začnete otáčet myšej nahoru. A stejně tak tou myšej byste měli koukat zhruba na to místo, kde vám může vyběhnout. Pokud třeba, já nevím, prostě jdete někde kolem rohu, tak byste měli tou myší tím zaměřovačem koukat na roh a ne prostě někde do zdi nebo já nevím kam. Což taky často ty hráči dělají, co si pamatuju. Na těchto rankách. Pak další věc, teamwork. Takže jedna věc, snažit se za teroristy držet dohromady. Prostě jít všichni na jeden plán, pokud možno. Protože v Silveru ještě nikdo nemá takový cit pro hru, aby jako nějak rozumně mohl prostě třeba dělat z Larkra, jakože prostě půjde soupeřům dozad, nebo fakt málo kdo. To není důvod pak, proč by byl v Silveru, pokud by byl třeba v tomhle dobrý. Takže prostě fakt snažit se chodit dohromady a využívat toho, že když po spoluhráčovi někdo střílí, tak vy máte klid na to, abyste mohli střílet. No, představte si, že vyběhnete dva, někde, já nevím, třeba na long, na dustu, za teroristy. A teďka ten váš první spoluhráč, co vyběh první, tak po něm střílej ty, co tam jakoby krejou ten long. Takže vy v tu chvíli máte většinou docela klid na to, abyste zamířili na ty protihráče a dali jim hlavu. Jo? Prostě snažit se fakt nezmatkovat a v klidu se snažit dávat ty hlavy. Tak. Za CD se snažte prostě neběhat někde náhodně po mapě, ale koukejte na radar, to je dost důležitý. A na radaru hlavně na to, co se kde děje, prostě když vidíte někde červený tečky, tam jsou protihráči, když tam je bomba, tak prostě byste se měli celý tým jakoby se běhnout k té bombě a kryt tu bombu, že aby soupeři nemohli vzít. A když budete jakoby vás tam pět u sebe, tak to líp pokryjete, než když prostě tam budou dva vaši, pak to soupeř vezme a pak vy budete nějak dobývat plant, protože vám plantli nebo něco takového. Ještě jsem něco chtěl, možná si vzpomenu. Další věc, naučit se používat granáty. Spousta silverů ty granáty buď to nepoužívá, nebo používá celkem špatně. Třeba takový asi nejlepší jsou protirašovací, prostě hodit smouky třeba na tom, na nebo prostě i normální výbušní granáty protirašovací podobně třeba na Dustu 2, na Longu, za CTčka, tam můžete házet do těch dveří granát, protože většinou tam budete, pokud teda zase nezdržíte na respu nákupem 10 vteřin, tak tam budete zhruba ve stejnou dobu, kdy soupeř, ale v tom Silveru tam většinou ty hráči bývají o něco později, takže máte většinou jako celkem klid na to, abyste hodili ten granát do těch dveří tam. Nebo na Bčku zase tam do toho, do tunelu prostě hnedka už ze dveří můžete házet smoke, aby tam soupeř nerašnul. Pokud rašne, tak má tady docela výhodu, protože vy ho vidíte z toho smoku vybíhat a on než se zorientuje, jak vyběhne, tak ho můžete v klidu zabít. Jo, to je další věc. Strašně hráči jsou takový pomalí v tom Silveru, jakoby ve smyslu, že prostě když se třeba, jsou takový ty místa, kde se setkáváte, jo, na té mapě, třeba na tom longu, tak většinou v těch nižších rankách prostě tam ty hráči jsou třeba o 3 vteřiny později, takže vy tam prostě už můžete v klidu naběhnout někam a překvapit je, protože vás tam nečekají. Jo, třeba když já hraju, tak prostě já jsem tam rychle, protože vím přesně, jak se hejbat s tím nožem a tak, tak
To je taky docela dobrý naučit se jakoby ty hlavní takový jakoby trasy, vědět, kde toho soupeře zhruba můžete potkat a třeba ho zkoušet trochu překvapit nebo tak. To teda bude asi tak nějak zatím všechno a uvidíme se příště. Ahoj!